Slavia stejně jako v loni skončila v semifinále, tam ale tvrdě bojovala do poslední minuty s Chrudimí, nakonec prohrála 3-1 na zápasy. Kapitán Jan Homola bude hodnotit asi napřed tu sérii s Chrudimí. Děkuji. Děkuji moc. Tak to semifinále bylo těžký, každý zápas je skutečně těžký. Vyndali jsme ze sebe maximum úplně, co v nás bylo, šli jsme na dno svých sil a to, že jednou jsme tady udělali doma, si myslím, že je velký úspěch a ten jejich tým je neskutečně silný, neskutečně kvalitní, ať už týmově, ať už individuálně, ať už celkově takticky. Jsou úžasní, úplně hezky se na něj dívá. Když pak vidím zpětně ty zápasy, tak fakt ty zápasy byly skvělý a já i kluci myslím, že jsme šťastní, že jsme to mohli zažít, že chodili lidi tady doma a že to playoff bylo zase tak hezký jako loni. Teď bylo hezčí o to, že mohli být diváci, takže my jsme si to užili. Já bych těm fanouškům chtěl všem poděkovat a jedeme dál, zase se poučíme z chyb, posuneme se a uvidíme další sezónu. Pan Ucetí tady připravil dneska choreo jako už opravdu legendě, tak jaký to je, když takhle vidíš před zápasem, že si takhle vlastně váží fanoušky Slavie? No, byl jsem z toho i malinko dojatý, jelikož jsem to nečekal vůbec a vážím si to, že tady mám těch nejvíc zápasů a jak se ke mně tady fanoušci chovají, nebo jak se ke mně chová celkově ten klub a lidi okolo a vždycky jsem tohle chtěl zažít a jsem šťastný, že to zažívám v tak velkém klubu, jako je Slavie a musím povědět, že poslední moje dvě sezóny, ať už výkonnostně nebo celkově, těch nejvíc zápasů a všechno, tak se to tak hezky sešlo a já jim můžu slíbit, že budu na sobě makat dál, že celý ten tým bude makat dál a že za ten klub tady položíme duši, aby zase ty výsledky byly lepší a aby jsme tady zažili takové oslavy a co po postupu a všechno, co bylo okolo v tom playoff. Na téhle sezóně asi nejvíc tě bude těšit to, jak jste pětkrát porazili Spartu, vyřadili jste je znova ve čtvrtfinále, tentokrát jednoznačně 3-0 na zápasy, nebo ještě něco jiného tam najdeš? Ne, tak tady tohle asi bylo nejvíc, jako tady ty zápasy byly úžasný. A co jiného, nevím, ještě spíš a už hledám na to i to negativní, kdy v základní části jsme nezvládli nějaký zápasy, stálo nás to možná lepší tu pozici po základní části a je to škoda, ale tak to je, každý zápas se nemůže udělat vítězství, ale klopítli jsme někdy tak naší hloupostí a nesedlo to ten zápas nebo cokoliv, nějaký jiný okolnosti, ale je to škoda a doufám, že se z toho ponaučíme a tady ty zápasy budeme zvládat, nebo možná i zápas v Teplici, kde jsme po poločase vedli 2-0, nechali jsme si ho utíct, když vidím teď Teplice v playoff, jak jsou silný, tak taky je to škoda. My jsme si dokázali, že můžeme mít zápasy, kvalitní zápasy a vítězný zápasy s těma nejlepšíma týmama tady v Česku a s nejlepšíma futsalistama, ať už z Česka nebo ti cizinci, co tady jsou. A myslím si, že to je ta největší škola. Brankáři už se vlastně proměnili v závěru toho playoff, už naskočil Adam Mundráček, tvůj odchovanec, dneska se tady rozloučil Marek Karpiak, tak co by si řekl o této brankářské dvojici? No tak oba dva vynikající. Vždycky, když nastoupili, tak to bylo znát a člověk ani nemusí uvažovat tak nad tím, kdo vám chytá. Byli jsme si jistí a jsem šťastný za to, jak se i Adam chytnul jako odchovanec. Slavie to malinko má postavený na těch odchovancích a zase golman, co nám končí, tak chytal tady neskutečný zápasy, neskutečně moc dlouho. Já bych mu chtěl poděkovat a chci, aby si našel to nejlepší angažmá, ať už kdekoliv to bude ve světě a budu ho sledovat a je to skvělý kluk a jsem šťastný, že tady byl. Poslední otázka, ten tým zůstal pohromadě oproti té minulé sezóně, myslím, že to bude taky do té příští, že se vydržíte pohromadě všichni? Tak to si asi musíš zavolat Dana Kolmana na tuhle otázku, ale já vždycky vykládám, že do toho týmu by se nemělo nějak moc zasahovat, pak se to skládá od znova a než se do toho dostaneme, tak,
tak je půlka sezóna v háji, jo. Takže myslím si, že by zase měl zůstat stejný, ta osa by měla zůstat stejná, malinko se asi nějak doplnit, nějaké změny budou, to je vždycky každý léto, ale když vemu loňskou sezónu a loňský playoff a letošní sezónu a letošní playoff, tak ten náš výkonnostní vzestup je velký a myslím si, že je to i díky tomu, že jsme zůstali pospolu, známe se a už je to malinko, nějaké ty situace jsou i po spaměti, naslepo a o tom někdy i ten futsal je, takže já jsem šťastný, že vedení to tak nechalo na tuhle sezonu a budu vděčný a modlit se, aby to bylo i tak dále, jakož ten kolektiv je tady skvělý a makáme každý den, co to jde, aby Slavia byla úspěšná. Děkujeme za rozhovor, těšíme se příští sezonu. Děkuji vám, mějte se hezky.